Určitě mě to překvapilo, já jsem vůbec nečekala, že v evropské konkurenci dokážu být do pětky vlastně, jako paráda. Úplně nejvejš, určitě, zatím můj nejlepší výsledek bezkonkurenčně. Tak já jsem se tímhletím výsledkem vlastně nominovala do štafety a štafeta to je srdcovka, takže tam se pojede za tým, takže moc se těším na štafetu.